A chce Helium poprvé? Jeď. Maník pičo, maník pičo, FCB! Maník pičo, maník pičo, FCB! Si myslíš, že to asi nějaký chuj? Jo, ty jsi jak chuj, moje výpadek jak čurá, moje. Chuj si mi fojte, jo, jako. Si myslíte něco, jako. Dneska to na těch kabátech rozjedeme, to bude velkým, kamaráde. A paní pičo, nechceme. To žeru tady, vole, to je super. Tam si ještě doušek. Pojď mi to! Náber do plíc, Marcel, neboj se toho! A vy si myslíte, že co jsem nějaký chuj, nebo co jsem tady jako? Máte si vypadat... A vy se jako, vy si nebo co jako tady? Pojď, policajti stojí jak čuráci u toho, ne, vole, já se tady dívám na chuj, vole, ne? Tomanova, ty se na mě nedívej, vole! Jsi jak blbá, vole! Blondýnka, vole, ze Jestřabí. Nevíš, Luka. A, furt to jede. Zdravím všechno Jestřabí, doufám, že se tam máte dobře. My tady pijem a šlukujeme helium. Paníček, sama. Jsem docela plný helia. A to tady žeru. Vyzerát jsme doma jak na koni. Ne, jo, nejdi. My chceme do srdce. Kdo stojí 150. My nechceme do srdce. To už polkní celé. Nejde, musíš pést, to už máš slabo. To už je na piču, no. No, už je. Já vás vítám starým dobrým Las Vegas. A zdravím všechny Jestřabáky. Doufám, že se večer sejdeme u pivečka někde. Paní pičo, je to ne? A taky zdravím pana Burka nemocnýho. A tady Zavířova, Zornický, Slavnostký. Jo, zmíš, že mu ta hlava stůla. Takže já pozdravím Kuwait. Naper to celé. Plné, jeď. A zdravím všechny Jestřabáky tady Zavířova jako a myslím si, že to tady bude super, ne? Píha tady bude hrát na kabáti jako tady dneska budou jako, ne? Naber tu manžer. Tady chodí sa policajní, vypadá jak čuráci, vole, tady a úplně jsou drsní, ne? Byl jsem na takém golotoču velkém a to bylo drsné. Tomáš Mrček, televize Nova.